naše paní operetka, ať se co chce děje. Kdekoliv se s námi setká, tam se všechno směje. Trochu šperk a trochu tretka, napůl dáma, napůl tetka, samý žert a samá pletka, to je naše operetka. První milovník už je tu, ten má vždycky čistý štít. Velmi miluje subretu, krásnou dcerkou, jak má být. Slečna naivka, tahle ta sympatická pupleta, kolem které se třepetá hladokomik trumpeta. A pak do třetice, do té taškařice, jako hrom do police, přikvačí plnou parou starokomik s komickou star. Naše paní operetka, ať se co chce děje, kdokoliv se s námi setká, tam se všechno směje. Trochu šperka, trochu tretka, napůl dáma, napůl tetka, samý žert a samá pletka, to je naše. Dobrý večer, vážení diváci. Zveme vás dnes do světa paní operety. Vlastně do zahrádky paní operetky. A já to ještě upřesním. Do zahrádky naší české paní operetky, která byla tak v nejlepších a nejsvůdnějších letech bratrů, tak před 50 lety. Domluvme se na tom, že tohle je ten plůtek, který tu zahrádku vymezuje. Před ním budu já a vy a za ním budou všichni ti mladokomici, starokomici, komické staré, milovníci, balet a všichni ti, kteří vytvářejí iluze, vyprávějí nám pohádky a zpívají písničky. Písničky to hlavně. Já budu chviličku před plotem, chvíli za plotem, jak bude potřeba. Ale teď pozor, někde by nás tu na lavičce měl čekat zamilovaný párek. Je tam? Je. A až řeknu teď, měli by začít zpívat. Takže pozor, teď. Kdo pak ví, co to je, proč jara pokoje srdce nám naše nedá? Když láska zaťuká na děvče, na kluka, jeden druhého hledá. Ty to víš, já to vím, to bude asi tím, že já jsem srdce své tobě dal, vzal si tvé, proto ti prozradit smím. Ty jsi moje první láska, jaká už se nerodí. S takovou se pro nic za nic při měsíčku nechodí. Až nám prstínek ruce sváže, varhany budou hrát, tohle každý hned nedokáže. První lásku si brát, ty jsi moje první láska, co ti mám víc povídat. Takhle varhany budou nám hrát, ty jsi moje první láska, co ti mám víc povídat. Přátelé, na téhle zahrádce, na té hospodařil kdekdo. Někdo tady rouboval, sázel, štěpoval, okopával, syl a jiný tady jenom propotil košily a prodělal majlant. Někomu se tady podařilo postavit nádherné, vzdušné zámky, na které se chodili dívat statisíce diváků. Vidíte, a někdo tu postavil jenom tak krtinec a to ještě naši šatu. A stačilo udělat jenom takhle, lusknout prsty a hned jste byli daleko, daleko odtud, třeba až za Humny. A to ještě oběma nohama v lyrice. Ach, co je na louce květi,
jsem se smála, teď bych se bála, že se mi to jenom pohádka zdála. Hned co je na poli obilí, nebuď na mě zlý. Pletu si věneček ze samé rezedy, až ho dopletu, hodím ho do vody. Pošlu ho po vodě pro mého milého, aby on to věděl, že čekám na něho. Pošlu ho po vodě pro mého milého, aby on to věděl, že čekám na něho. Vidíte, a teď jsem těmi prsty ani nelusknul a zase jsme jinde. Jenomže tady se už nepletou věnečky na hlavy, tady se už pletou rovnou hlavy. A taky tady vládne úplně jiný rytmus. Kam bychom se tady dostali s Valčíkem, že? Jenomže by se to tady mělo trošičku oživit. Děvčátka, pojďte si hrát. Zahrát, holčičko, na rodiče, nedělej dlouhých okolků. Ty mi půjčíš k vašemu bytu klíče a já ti půjčím to polku. Já ti budu dělat tatínka a ty budeš moje maminka. Malinka, pojď si zahrát, holčičko, na rodiče, dřív než to někdo vycinká. Od jak živa svatá pravda je, kdo je mlád, ten rád si zahraje. Když byli jsme malé dětičky, hrávali jsme si na koníčky. Zahrát, holčičko, na rodiče, nedělej dlouhých okolků. Ty mi půjčíš k vašemu bytu klíče a já ti půjčím to polku. Já ti budu dělat tatínka a ty budeš moje maminka. Malinka, pojď si zahrát, holčičko, na rodiče, dřív než to někdo vycinká. Vzít na klín hezkou slečnu a líbat bez řečí, to se smí, když se tmí bez nebezpečí. Vzít na klín cizí paní, té touhy hned se zbav, to se nesmí, na to je paragraf. Něco se smí, něco ne, se mnou to už nepohne.
já dělám přeci všechny možné věci, ať se to smí, anebo ne. Něco se smí, něco ne. Železo se neohne, kde už nemůže to, co druhý může, třetí mu vypomůže. Věneček vzíti, paně, za nocí na strání, můžete zvlášť v létě, když se nebrání, slibovat jí však ruku a pak jí říci plav. To se nesmí, na to je paragraf. Něco se smí, něco ne, se mnou to už nepohne. Já dělám přeci všechny možné věci, ať se to smí, anebo ne. Něco se smí, něco ne, železo se neohne. Kde už nemůže to, co druhý může, třetí mu vypomůže. Víte, přátelé, když se řekne operetka, tak někteří lidé se zatváří, jako že by se to mezi vzdělanými a slušnými lidmi snad ani nemělo vyslovovat nahlas. Připomíná mi to tak trochu případ vzdálené sestřenice mé babičky, která prý údajně utekla s klaunem od cirkusu. Večer co večer se houpala na vysuté hrazdě, skoro polonahá, jezdila v maringotce sem a tam a kdo ví, jak skončila. Pradědeček o tom zakázal jednou provždy mluvit. Ale mezi námi, vám to můžu říct, byla to prý ohromná, ohromná krasavice. A kdo ví, třeba jí v tom světě bylo líp, než kdyby seděla vedle toho hňupa Kalouska, co si jí chtěl vzít a který se potom ze žalu dal nalejt do CK armády jako vozatajec. Ale vezměme si tu naši prostopášnou paní operetku z jiné stránky. Ferenc Futurista. To je dnes už skoro legenda. A i ti, co ho nikdy neviděli hrát, vědí, že to byl veliký komik. Ale málo kdo asi ví, že tu svou slávu a svůj věhlas si vydobil právě v operetkách, které byly údajně tak mizerné. Přátelé, není v tom rozpor? Já si myslím, že ano, a to je dobře, protože kde je rozpor, tam je napětí. A kde je napětí, tam je i zájem publika. A kde je zájem, napětí a rozpor, tam jsou i lidi. A kde jsou lidi, tam je většinou o čem přemýšlet, že? Někde by nás tu měl čekat první milovník. Když po lukách jaro květy rozhodí, po lásce se stýská nám. Ale láska ta za lidmi nechodí, tu si musíš najít sám. Nehledej marně tam, kam nikdy nevkročí, zadívej se svojí dívce do očí. Na tvé rety ta nejhezčí písnička ze srdce ti vyskočí. Nejhezčí na světě jsou oči děvčete, když láska májová z jara v nich rozkvete. Noc nemá tolik hvězd, co v očích lásky jest. V světě nic hezčího nenajdete. Pro ty se umíme rozplakat i smát. A když je ztrácíme, nám nedají spát. Nejhezčí na světě jsou oči děvčete. Ty umí každému učarovat. A teď pozor, přátelé, naše zahrádka se opět stává skutečnou zahrádkou, plot skutečným plotem a navíc je tu jeden z nejslavnějších operetních dialogů. Prosím. Hezky se seberte, Roberte, a žádnou trému. Musíte to udělat. Jedem. Jedem? A koho? Co koho? No právě jste říkal, že musím někoho oddělat jeden. A ne, jedem, jako že jedeme pryč, odsaď. Umíte, přátelé, že do toho ještě vstupují. Odpuste, přátelé.
Ten muž s tou přilbou a s brýlemi na čele, co vypadá jako hrabě Cepelín. To není hrabě Cepelín, ale pan Roubíček, lanař z Prahy, tedy nákupčí jednoho fotbalového klubu, který si spletl obstarožního zahradníka Tydlitáta s mladým schopným středním útočníkem. Jak vidíte, tenkrát nebyla v operetách o omily nouze, ale lidem se to líbilo, až slzeli. No, já nebudu zdržovat. Prosím, můžete pokračovat. Jedeme, kam? No, do Prahy. Proč? No, chceme, abyste tam za nás kopal. Jo, kopal? Za vás? No jo. Pak, na to já nemám kdy. Kopejte si sami. Já v sezóně musím kopat sám za sebe. Člověče, neblázněte, musíte nás zachránit. My máme letos samý saláty. Jo, tak s tím mě dejte. Se salátama, člověče, to je náramná dřina. Helejte se, vy byste byl určitě nejlepším mužem v poli. A to nás tam jako bude kopat víc? No jistě. Na každý straně 11. A kde to pole máte? V Praze, na Letný. 40 000 lidí by se tam na vás chodilo dívat. To jsem si mohl myslet. Pražáci, lenoši. Člověk, aby dřel, kopal. A oni místo, aby píchli, tak čumějí. Ale nezapomeňte, že si nadívají zadarmo. Dávají až 20 korun za osobu. Prosím vás. Já tady kopu rok co rok takových dobrých, jestli ne víc, a v životě mě nenapadlo, abych za to vybíral, to jsem trouba, víte? Helejte, když budete kopat za nás, tak budete za měsíc star. A proč já bych měl být za měsíc star, člověk? Vy mě utřete. Ne, pak za měsíc, já jsem v nejlepších letech a hodně dlouho. No, právě, protože jste ještě mlad, tak budete brzo star. Myslím jako hvězda. Jo, hvězda, Pepík hvězda, ten třas prdelka. Koukejte, přestaňte s tím vyhrožováním, jo. Dostanete 3 000 měsíčně, jo, a za každý banán, který zasadíte navrch do brány, tak ještě 100 korun navíc. Banán? No. Co to plácáte, člověče, banán? No banány, čím víc, tím líp. Za ty prachy já vám tam nasadím banánů, kolik budete chtít, no, jestli se vám tam ujmou. No to už je konečně vaše věc. Já myslím, lepší by byla mrkev. Ale ne, souce, nekupujem. Ten se přihlásí sám. No to počkat. Topr. S ouřadama nechci mít žádný oplítačky. To už je vyřízený, s ouřadama, to je všecko v pořádku. Tak co, jedeme, Roberte? No kamaráde, ukecal jste mě. Za ty prachy já vám rozkopu Prahu na hadry. Jen jestli to nevadí, že nejsem Robert. Co? Vy nejste Robert Bárta? Ne, já jsem nějaký Martin Tydlitát. Čověče, tak co mě tady unavujete, čověče, já myslel, že kopete. No taky kopu a vyhazuju. No, s váma bychom to asi vykopali, čověče, dejte mi pokoj. Nakopněte tu mašinu, nebo já nakopnu vás. Vy, hergot, banány, v prašný bráně, to jsem teda úplnej blázen. Tato! Moje stará vykopávka se uzejvá, co pak chceš, maminko? Obě. Tak to si nám líbí. Bramborovou placku se škvarkama, tak jako ji peče moje máma, takovou ti nedá nikdo na světě, ani na žádné jiné planetě. Můj Bože, bramborovou placku se škvarkama, popadne každej rád. Já mám na mou duši mastej nos i uši, když je doma peče moje máma. Za mlada mě všechny holky pokoušely, abych je vzal koukat na racky. Teď už vím, co asi chtěli, že se chvěli. Já jsem trouba myslel na placky. Život letí, jako když topka k nám hází, pod rukou ti mládi uteče. Špatně jsem to hrál, svět se točí dál, teď už se mnou žádná nepeče. Bramborovou placku se škvarkama, tak jako ji peče moje máma, takovou ti nedá nikdo na světě, ani na žádné jiné planetě. Můj Bože, bramborovou placku se škvarkama, tu popadne každý rád. Já
mám na mou duši masnej nos i uši, když je doma peče naše máma. Přátelé, je to výborné, je to ohromné jídlo, i když ne zrovna příliš lehké. Ale o to lehčí jsou tu melodie a o to štíhlejší jsou tu ženy. Ano, sama elegance, šarm, půvab. Oni plavali, jezdili na ušlechtilých koních, chovali psíky ušlechtilých ras a když měli starosti, tak jedině s láskou. No nedivte se, že ženy v hledišti jim záviděli a muži si je představovali po svém boku. Snilo se tu o 106 a melodie tu šly od úst k ústu. Ale já bych měl teď vyklidit pole, protože nás tu čeká jeden myslivec a jedna rozzuřená tenistka. Neviděl jste tady mýho kocourka? Ale jo, viděl, jenomže jsem nevěděl, že je váš. Kam šel? Pronásledoval nějakou myš a zrovna tady se do ní poprvé zakousnul. Zmije, tak už ho ulovila? To bych neřekl, já bych spíš řekl, že on ulovil jí. Tím hůř, jak vypadala? Slušelo jí to? Co slušelo? Řekl bych, že byla pěkně vypasená. Cože? Myslíte jako spíš jako vypasovaná, ne? Šaty na tělo, co? Co šaty, prosím vás, kde by taková myš vzala šaty? Oh, proboha, snad tady neběhala jenom tak. Dočista, jaký pán Bůh stvořil, no tak už to má za sebou. Hrůza, hrůza, proboha, snad mezi nimi nedošlo. Jo, k tomu nejhoršímu. Ano. Pro ní k nejhoršímu, ale pro něj k nejlepšímu. Ten bídák, už ho nechci ani vidět. Ale prosím vás, nebuďte na něj tak přísná, teď přece chytat myši, to je jeho přirozenost. Já mu dám přirozenost, já mu dám takovou přirozenost, že na ní do smrti nezapomene. Bez toho už jí dávno sežral a teďka se jí po jiné. Tohle je mu podobný, tohle je mu... Jo. Prosím vás, o kom to mluvíte? Je to pěkný macek. Já se ani nedivím, že se o něj tak bojíte. Bojíte se, aby někde něco nechyt, víte? Nějakou otravu asi, nebo co? Prosím vás, o kom to mluvíte? No o vašem kocourkovi, jak pak se jmenuje? No, jmenuje se Václav. Jenomže to není žádný kocourek, ale pořádný mlsný kocour. Že je tady. Václav? Asi ne, nevím. To on určitě běžel za tou myší. Helejte se, já vám teďka sám nerozumím. Jak vlastně to je? Vy když říkáte myš, tak to asi nemyslíte. Myš, že ne? Vy když říkáte třeba myslivec, tak myslíte myslivec, jo? Ano. Myslivec jako kořáka, co? Ale ne, myslivec jako hajnej. Počkejte, ale to je potom každý dohovor těžký. Já jsem myslela tu myš Zuzanu. Jo, tu myš Zuzanu, no tak to vás uklidním, ta tady byla, ale úplně sama. Vážně? No jistě, akorát s nějakým kocourkem. Držela ho na klíně, šimrala ho za ušima a pořád říkala, venoušku, venoušku, to se dělá? To právě myslela toho mýho. Ale jděte do háje v obě, nepoznáte mě ani jedna, ani druhá. Václave. Venoušku, venoušku, že dostaneš, jestli hned venoušku nepřestaneš. Vašíčku, Václavíčku, venouši, co tě pokouší. Venoušku, venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Jestli pak víš, s tebou je kříž, venoušku, že se nestydíš. Kluci z naší uličky, pojďte zas mezi nás. Zahrajem si kuličky, zalumpačíme zas. Rozběhnem se zase do ulice, zazvonit na všechny domovnice. Kluci z naší uličky, pojďte mezi nás.
dom měl to mládí rád, pojďte ho zavolat na chviličku zpět. Dáme si záležet, kdo umí víc běžet do klukovských let. Ztratíme čepici, než k naší ulici těla dovleče. Tam křikneme do všech domů a pak utečem. Kluci z naší uličky, pojďte zas mezi nás. Zahrajem si kuličky, zalumpačíme zas. Rozběhnem se zase do ulice, zazvonit na všechny domovnice. Kluci z naší uličky, pojďte mezi nás. Prve už jsem říkal, že v operetní zahrádce stávaly hrady a zámky, letohrádky, paláce a vůbec, jak se všechna ta feudální sídla jmenují. Hrabata a knížata se rojila jako mravenci před deštěm, protože na křišťálové lustry, plyšové pohovky, postele s nebesy, zkrátka na všechno to, co běžně doma nemáme, se hezky kouká. Dnes kvůli iluzím obléháme hrady a zámky, co jich jen je, ale před 50 lety, přátelé, se chodilo za iluzemi do divadla. Přesněji řečeno, do operetky. Představte si, že je časné ráno. No tak časné, že je ráno. Kolik by tak mohlo být? Zkrátka, že je dopoledne. Už by se měl obědvat. Panstvo ještě vyspává, ovšem ne tak služebný personál. Paní hraběnka ještě spí. Ti to včera natáhli, co? Jak to mluvíš, dítě? Ano. Měli jsme zde velikou společnost. Já vím. V obyčejný člověk tento natáhne, ale noble společnost má společnost. Zavři už tu klapačku, než tě někdo uslyší. Co to máš? Klobouk. Pánský klobouk. A kde jsi ho vzala? Okamžitě ho odevzdej tomu, komu patří. Kam se to hrne? Odezdat klobouk tomu, komu patří. Dítě zkažen, ty se odvažuješ naznačit, že majitel tohoto klobouku je u paní v ložnici. A kdyby podle tebe měl být? Jdeme pryč. To by byla chyba, mami. To já bych na tvém místě nedělala mysli na budoucnost. Právě, že myslím. Nenechám se přece kvůli tobě vyhodit. Jenomže to nebudeme ani jedna, ani druhá klidně spát, když nebudeme vědět, kdo tam je. A potom teda já, kdybych byla na tvém místě, tak bych se aspoň mrkla klíčovou dírkou. Já nejsem zvědavá. Tak jdi pryč. Neuvidíme ani jedna, ani druhá. Chci věčně vzpomínat, až budu večer usínat. Chci věčně vzpomínat jen na tebe, co jsme si šeptali, když naše rty se setkali, co jsme si šeptali jen pro sebe. I když se nikdy víc nesejdem, ta krásná slova zazní znova v srdci mém. Chci věčně vzpomínat, až budu večer usínat, chci věčně vzpomínat na dnešní den. Tohle si asi nečekala, co? Ať se propadnu, já to věděla. Co? Necuda. Už si ho adoptuje. Jo? Ale šílen. Chci věčně
až budu večer usínat. Chci věčně vzpomínat jen na tebe, co jsme si šeptali, když na žerty se setkali. Co jsme si šeptali jen pro sebe. I když se nikdy víc nesejdem, ta krásná slova zazní znova v srdci mém. Chci věčně vzpomínat, až budu večer usínat. Chci věčně vzpomínat na dnešní den. Sodoma s Gomorou, že jo? Jestliže se snad někomu zdálo divné, že se tady před chvílí běhalo s tenisovou raketou po lese a teď jsme se jakoby zázrakem přenesli ze zámku přímo na přístavní molo, vězte, že to opravdu není nic divného. Byly totiž případy, kdy se jedna nástupkyně ve Vodské stolice, řekněme radši ve Vodského stolce, ocitla náhle v Praze na dívčím liceu, kde studovala, hrála tam v Trnýřečkách volejbal, byla zamilovaná do svého profesora, žertovala se školníkem a když se potom vrátila do své exotické země, setkala se s Týmiš jako s velvyslancem a jeho pobočníkem. Ano, zeměpisné hranice ani logika neměly v operetkách žádné místo, nehrály roli. No a tak se i naše komická stará může změnit od výstupu k výstupu z přísné mateřské uklizečky v zamilovanou miliardářovu sestru, kde si za mořem té nádherné naivní fantazie. Hej, vy tam ani se nehněte. Nejste vy ten slavný námořní kapitán Van Trock. Osobně. A kdo jste vy? Vy nadmutá tresko. Promiňte, nezapte se, že do toho vstupuju. Zaprvé, mohla byste si ten lorňor přehodit do druhé ruky, bude to, bude to vypadat komičtěji, ano? A za druhé, tento výstup, přátelé, skutečně není pro úzkoprse nebo pro citlivky, protože co si řekl starokomik s komickou starou na jevišti, s komickou na jevišti. To se může jedině rovnat se skutečným životem. A přesto tito dva se ani neuráželi, ani nechodili k rozvodovým soudům, přestože si na to nebrali žádné servítky. Oni totiž často ani nevěděli, co to je. Dávejte pozor. Kapitáne, apropo, víte, co je to servítek? Servítek? No jestli je to něco k pítí, tak to honem přineste flašku. Mám náramně vyškolou. No tak vidíte, já nebudu zdržovat, tady se pít samozřejmě nebude. Vrátíme to všechno jenom o repliku zpátky, aby to dávalo smysl. Ano, teď. Kdo jste vy nadmutá tresko? I na to ukažte. Až po vás, je to já on. Jsem lechtivej. Vy jste mi před léty zachránil život. Vidíte, člověk udělá hovadinu, ani o tom neví. Skočil jste totiž pro mě do moře. Jo, houby skočil nějaký halama mě tam za váma schodil. Proč jste si vlastně ten večer nepřišel pro slíbenou odměnu? Ďáblevá žena, nejsem na velký cukrování s kýtovcema. Mě bolí pomyšlení, že jsem vám zůstala dlužnicí. No. Nakolik si mě taxírujete? Je, madam. Chcete to na váhu nebo podle kubatury? S obalem nebo bez? Já jsem vám totiž tenkrát vypsala šek na $2000. Pro pětran do kotelny 2000 za jednu namočenou ženskou? Ano. No vidíte, madam, to je peněz jako za kozu. Já z toho neviděl ani centík. No, tak my jsme vám taky nic neposlali. Můj bratr se totiž bál, že bych vás tím urazila. Aby mu žralokový ploutev upadla. Dnes mám ale pro vás daleko přijatelnější odměnu. Zadržte, madam, já jsem zde, panic. Zde co? Vezměte. Co tam máte, no, madam? Taneční pořádek. A co s tím mám dělat? Budete dnes můj první a jediný tanečník. Co vy na to?
Velizvážená verlibojá, nemám slov. Já nemám slov, ale já bych měl lepší nápad. Jak se mě samým štěstím motá hlava, já bych spadl do moře, vy mě na revanš vytáhnete a jsme si kvit, madam. Co svět světem stojí, kdo se moře bojí, nezná oceán, je špatný kapitán. Loď, když kotvy zvedá, námořník jen hledá, sličné děvy tvář, po majáku je zář. Ho, na hej, ja ho, námořník jen slanou vodu honí. Ho, na hej, ja ho, když jí nemá, stále touží po ní. Ho, la, hej, ja, ho, námořníčka všude rádi mají. Když přístav opouští, děvče mu odpouští, tak zavolat mu, hej, ho, la, hej, ja, ho. Kéž se mi vrátíš, malý námořníčku, kéž se mi vrátíš ze zámoří zpět. Vzpomeň, že čeká na tě náruč měká. Vzpomeň si, až zase obepluješ svět. Kéž se mi vrátíš, malý námořníčku, je mi tolik zima, vrať se ke mně zpět. Hola, hej, ja, ho. Námořník jen slanou vodu honí. Hola, hej, ja, ho. A když jí nemá, stále touží po ní. Hola, hej, ja, ho. Námořníčka všude rádi mají. Když přístav opouští, děvče mu odpouští, pak se... Hej, hola, hej, ja, ho. Vážení přátelé, operetní parníček, či ještě lépe, operetní plachetnice odplula. My zůstáváme a můžeme vzpomínat dál. S jedinou výjimkou ovšem, až příště zazní opět tahle ta znělka. Naše paní operetka, ať se co chce děje, kdekoliv se s námi setká, tam se všechno směje.